Dobrý večer, jmenuji se Radovan Novák, pracuji na hvězdárně v Lupici a krátko bych vám chtěl představit pozorování proměnných hvězd u nás na hvězdárně. Lupice se nachází ve východních Čechách, pod Krkonoší, je celkem krytá okolitými kopci, takže tam jsou celkem slušné podmínky a pozorování, je tam relativně velká tma. Když jsme začínali stavět tu sestavu na pozorování proměnných hvězd, tak chtěli jsme, aby to bylo zaprvé levný a aby to šlo ovládat rychle, spolehlivě, odkudkoliv, aby nebyla potřeba přítomnost nějakého pracovníka u toho zařízení. Takže v současné době nám to běží na Windowsech, jsou Windowsy 7, data se sbírají přes MaximDL a na tu vzdálenou zprávu tam je ten TeamViewer. Do budoucna, když jsme to chtěli celý provozovat pod Linuxem, ten Windows s tím TeamViewerem není moc stabilní. Jako pod Linuxem a především s pomocí platform Indy a RTS. Ta sestava vlastně se stává z celostrojářské montáže, TGM, pak je tam 20 cm Newton povýšení a tom 800 mm ohnisko, kamera od firmy SBIC ST402NE s fotometrickými filtry. Tu máme zatlučenou od AXA a ten zbytek jsme pořídili nějak z vlastních zdrojů. Celý jsme to dali na sloupek, vystavili jsme to nějakým pozorovacím domečkem s obsluhovací střechou a aby se to dalo obsluhovat na dálku, tak je tam Arduino ovládaný motorek, krokový motor fokuséru a vlastně motor s převodovkou na odsud střechy. To je nějaký motor, který dřív ovládal ventily na horkovodním potrubí. Doplnili jsme to celooblohou kamerou ze starého Canonu. Arduino tam simuluje tu drátěnou spoušť a ta kamera tam je proto, aby jsme měli co nejlepší přehled o podmínkách při tom pozorování. Takže vlastně každé 4 minuty to snímkuje celou oblohu. Ta celoblohová kamera. Jak jsem říkal, nejslabší místo je tam ten Windows s tím TeamViewerem, který je poměrně náročný a takový tok. A často se stává, že to vypadne na delší dobu. Jako ideální v tomhle byl nějaký hlídací proces, který by to celý zastavil a zaparkoval v tom případě výpadku, ale to budeme řešit až po přechodu na ten Linux. Naopak stabilní je ta platforma s Arduinem, to chodí perfektně jak pod Windowsem, tak pod Linuxem, jako s tím nemáme problémy, u toho zůstaneme. Zpracovávání těch naměřených dat je zatím v tom C-Munifaku a po přechodu na Linux by to mělo být zpracováváno v Munifaku od Filipa Hrocha. On poslední verzi uvolnil v letošním roce, tu bychom chtěli využívat dál. V téhle chvíli máme úspěšně otestované ovládání montáží EQ a CGEM a kamer SBIC a ProLine od Finger Lakes. Tak teďka to je to pod Linuxovými knihovnami byly testovaný a postupně to budeme zavádět do ostrého provozu. Pokud to je všechno dobře, s tím prvním dalekohledem máme připravený 30 cm Nide Helix dvoustovku a kameru od Fingerlight Instrumentation, ten ProLine. Zatím k ní máme jenom barevné filtry, časem to snad doplníme fotometrickými. Za 2 roky provozu máme na pozorování zhruba 220 nocí a účastnili jsme se kampaní pozorovacích od AXA, od CBA, pozorovali se tam zákrytové hvězdy, optický protějšky gamma záblesku, supernový, kataklizmatické proměrné. Pro Danku Korčákovou Zonžela se dělaly B hvězdy, takže skoro všechno z toho, co jde pozorovat. Takže takhle je všechno. Takže děkuji.